Tak nazdar, dámy a pánové, já vás dneska všechny srdečně zdravím a vítám vás u nového videa v novém roce. To znamená, tady tohleto Citroen C3 odstartuje v podstatě natáčení do roku 2024. Já doufám, že jste všichni úspěšně zvládli Silvestr, všechno takové to hujaré veselí a alkohol a petardy a tak dále a nějaké dělobuchy, snad se vám nikomu nezastalo. A můžete se koukat k nám na moravacars.cz na další povídání o autech a tak tomu nebude ani jinak u tady této C3, kterou jsem dneska pouze akorát vytáhl na benzínku dotankovat a umít, protože zítra na ní budu dělat technickou kontrolu. Všechny tady tyhle ty videa, které jsou takzvaně z první, jsou docela oblíbený, nejsou co se týče nějaké té metriky na tom YouTube vyloženě úplný propadáky, protože vždycky chcete vidět takový ten prvotní pohled na to auto, který já povím buď to ze svých vlastních zkušeností, nebo z toho, co mám načtený, nebo co o tom autě vím a tak dál, a občas tam někdy uděláš chybu, takže v něčem, v nějakým parametru, a tak to si myslím, že se asi nezblázíme. Máme tady dneska C3, na které zítra, tady v té variantě 1.4 HDI, musím udělat technickou, snad budou pootvírané STKčka, se se nedíval po tom novým roce, kdy mají provozní hodiny, ale snad to poběží. A pokud tam něco zdokumentuju ještě, tak vám to zdokumentuju v podstatě potom akorát mobilním telefonem na té stanici a dám vám to do té členské sekce, to znamená stále ještě platí to, že máte tady členskou sekci na YouTube. A se podívejte, tam máte víc než 250 plus videí v podstatě, které jste neviděli, které nejsou takhle běžně jako viditelný. A dneska teda nás čeká akorát takový onboard pocket a to je tak asi všechno v podstatě, takže... No, tak jsme se dostali do interiéru 20 let starého Citroena C3. C3 je hrozně podceňovaný auto. Dneska v podstatě tady tyhle ty generace stojí pár korun, je to od 15 000 na bazoši, v hruzostrašném stavu ve většině, s korozí karoserie, s motorama, s prasklýma hlavama v podstatě, nefunkčníma HDIčkama, jak těma slabšíma, tak těma starší, tak těma silnějšíma. Tady jediný štěstí, že tady ještě ta 50 kW verze, taková ta slabší v podstatě, že ta se nějak moc historicky nesrala. Jo, jsou tady nějaký problémy, nějaký závady, ale to jsou všechno věci, které jsou opravitelné na tom. A pojnám po 20 letech tady se bavit akorát o tady čidle ABS-ka a něco tady prostě nefunguje, jeden zámek tady u spolujezdce a takový detaily, maličkosti, tak to je opravdu jako malichernost. A nutno si uvědomit, že když se o to ještě budeš starat, tak máš tak blbou vzdorný auto, že nechci tvrdit, že to vydrží dalších 20 let, to určitě ne, to teda by to zrezne v podstatě, nebo z toho něco uletí, jo. Ale minimálně polovinu té životnosti tady ten starý krám ještě prostě má, jo. A hlavně s nulovýma investicema, to je nutno zmínit. Tak, vítám vás tady zase v druhé části videa, kde se tady s tímto zázračným malým Citroenem půjde kousek projet. Budeme to už dělat tak, že nebudeme asi povídat nějaký sáhodlouhý historiky o těch autech. Půjdeme si vždycky pár nějakých těch základních technických dat ještě, co jsem tady vlastně zmínil v té první části videa, kterou teda ještě musím nahrát, protože to nemám. Tak tady tohleto je v podstatě ta nejslabší výkonová varianta, co se týče HDIčka, združené to s manuálním 5-kvaltem. Je to 20 let starý, takže 2003, na je to 240 000 km. Tady to auto čeká zítra státní technická kontrola. To znamená, že zítra vám to ještě možná ukážu ze spodu, ale to asi budu dávat pouze na členskou sekci, to si myslím, že je tady takový plevel technický ukazování 20 let starého krámu ze spodu, asi není nutno mít na hlavním kanálu. Máme tady 50 kW, který bohatě stačí k tomu, aby to auto jelo, to je důležité změnit. Když takhle akceleruju, tak normálně vidím takovýto pružný zrychlení, že tady nějaký je. A každopádně to jako není vyložený dálniční koráb, tady tohleto auto nikdy C3 nebylo jako dálniční auto, bylo to takový skokan mezi městský provoz, ale špatný, jako na té dálnici se to taky jako nestratí. Nestratí se to taky klidně i z toho důvodu, protože tady toto má normálně tempomat, jo. Tempomat je věc, kterou normálně na tom běžném provozu, na těch běžných silnicích, na těch jedničkách prostě nepoužíváte.
ale tady toto má plnou palbu, takže má to dokonce i tempomat, což je hezký, má to palubní počítač, má to dešťový senzor, tady tohleto, má to okna v elektrice a má to digitálně ovládanou klimatizaci, což jako není vůbec špatný. O audio stránku tady tohoto auta se stará rádio Clarion, kdysi dávno jako velká značka, dneska už asi značka, kterou byste si normálně dobrovolně nekoupili jako audio systém. 5 rychlostních stupňů, z čehož, když teďka u takové té běžné silniční rychlosti 90 km za hodinu, tak na tu pětku vlastně na těch okreskách točíme 2000 otáček, což je velice pěkný, což značí, že v podstatě ta pětka je tady docela dlouhá. Není to takový kraťučky jako u těch benzinových verzí, které nemají žádný výkon, nemají žádný krouťák, nemají žádný spodek, nemají žádný vršek. No toto žádný vršek nemá, protože to nemá cenu s tím nikam jezdit. Jak jste si možná všimli teďka aktuálně tady z tohoto výhledu nebo z tohoto onboard pohledu, tak vidíte, že i takhle z té perspektivy, kdy já to mám vlastně v úrovni očí, tu kameru, vidíme vlastně úplně všude. Je tady docela dobrá viditelnost, sedíte tady totiž, nejste tady nadspaní na těch áčkových sloupcích, jak to bývá u určitých jiných vozidel, jiné, u jiných výrobců v podstatě. Teďka to trošku zakuckalo, protože jsem měl potočené na trojku, ale chtěl jsem dokončit teda tu myšlenku toho, že tady opravdu z toho je pěkně vidět. Navíc tady tohleto auto, ještě jak jsem zmínil vlastně v tom videu, má panoramu, takže C3 s panoramou a v podstatě v plném tom výbavovém stupni na hezkém látkovém interiéru, světlém ještě k tomu, vypadá velice pěkně. C3 je dobrá v tom, že se do ní pěkně nasedá a vysedá, že opravdu ten svršek toho auta je vysoko a i vy většího vzrůstu z vás tady prostě budete sedět v celku sympaticky. Jediná nevýhoda, co tady je, tak ve většině absence nějakých potom větších úložných prostorů, protože tady to není kde kam dát. Zase za zmínku tady stojí i ten horní kastlík a malý kastlík je potom malinký, je to ještě k tomu uzamykatelný. Jinak centrální zamykání, dva klíče, nastavitelný volant, myslím, že tady toto ještě má, jasně. A sedačka, když tady takhle sáhnu, tak sedačka vypadá, že taky má pumpování nahoru dolů. To je tak asi všechno tady z tohoto interiéru, tady nemá smysl se na tady tím rozplývat. Je to auto, který dneska na těch bazarech koupíte od 15-20 tisíc v docela solidním stavu a i v tom interiéru jsou tady prvky prostě, které jsou moderní, koukatelný prostě a na tu dobu, klidně když se podíváte na tady ten združený tachometr s tímhletím zotáčkoměrem a vlastně volba toho prvku, že je tady kombinace jak analogu, tak digitálu, to vypadá velice, velice hezky. To, že nám tady svítí čidlo ABS, tak to je věc druhá, stát se to může. U tady těch aut, které jsou taky blbůzdorný, to jsou vyloženě maličkosti. Nízká ekonomika provozu, v celku nízká pojistka, pěkně to jede, dost solidně se do toho nasedá, vysedá. Kufr teda veškerý žádnej, prostor v interiéru, jak povídám, pro dva dospělí a dva malý prcky, naprosto dostačující auto. Nepodléhá to nikterak extra korozi, když už teda se o to auto staráte, tak vám to vydrží dlouhý roky. A zopakoval jsem to už několikrát, absolutně blbůzdorný auto. Když se nebudu bavit o nějakých takových těch benzínových variantách, které jsou na to slabí, mají krátké kvality, které nejedou tak, jak by měli, tak benzínka, klozet, jsme nevěděli, dneska je asi svátek, tak kafe si dáme někde jinde. Tak tady vás nemá co trápit v podstatě, že jo. Žaviče, turbo, to jsou základní věci, které na těch autech. Dneska už tady ty turba, které tady jsou, tak koupíte repasovaný, nebo koupíte druhý za trojku, repasovaný za 6-7 s dokladem. To není taková katastrofa. Spojky tady vydrží docela hrůzu a jediný problém vždycky byly s praskáním těsně pod hlavou těch benzínových malorážek, u těch 1.1 a tady takhle. Ale byly to zase auta, které v podstatě jako
ten motor dneska stojí 4000, to znamená, dá se to brát jako takový náhradní díl. To je tak všechno z toho jako náhradní díl levný. To je tak všechno asi tady z tohoto interiéru teďka a my se zhodneme podívat ještě kousíček dál a něco si k tomu natočit a vyjedeme si asi na kopec a tam k tomu asi dokončím celou tu myšlenku, kterou jsem chtěl v tom prvopočátku. Tak asi byste mi neodpustili, kdyby vám zase neukázal zběžně aspoň ten interiér. I když tady není o čem, tak jdeme zase z té levé strany na pravou. Začínáme tady v podstatě výplní tapecírungem, tvrdý plast perforovaný, no spíš takýma výstupkama. Tady jsou ty Ačkový sloupky, které jsou tady takhle ještě vyvýšeny nahoru, že vlastně celý ten svršek toho vozidla je teda výš, protože to auto je celý jako takový vajíčko jední v podstatě. Ale tady, co tady nezvyklý, za tím Ačkovým sloupkem tady tohleto rozdělení, což asi jste viděli možná pouze v pár autech, zase to tady perfektně vymyšlený klidně i s tím ofukem na tady tohleto malé sklíčko. Okna, elektrika, zrcátka, jasně nemá cenu ukazovat. Výplně teda pokračujeme dál v rámci toho tapecírungu, tady je taková po těch 20 letech nemoc zašlej tapec, zatýšek výplně látky, reproduktor, držáky na nápoje. Dobrý je, že tady není po těch letech ani prostě nic jako poškozenýho, co týče toho otevírání a zavírání. Akustický signál tam nesmí chybět. Co se týče voštín, tak ty jsou tady takhle udělaný, že vlastně takhle s tím hýbete, ale nemůžete s tím hýbat potom tady takhle. Jo, myslím si, že ty ovladače asi ukazovat nemá smysl. Bavil jsem se ve videu v tom onboardu o tady tomhletom vlastně budíku. Je to velice pěkně zpracovaný zase kombinace takového toho analogu a takového toho digitálu. Tady tohle to byla vyšší výbavový stupeň, znamená vidíte tady v podstatě jako kožený, prošívaný volant, který byl dvoubarevný, který už po těch 20 letech tak trošičku zašel. Už to vypadá jako potisk krokodýlí kůže po několika tisíci kilometrech. Tady máte potom ještě, jak vidíte, multifunkcí ovládání vlastně toho audiosystému, zdroje, tempomat, jo, limiter, rádio, klarion, o kterém jsem se bavil. K tomu ještě v podstatě hodiny s ukazatelem potom ještě stanic té multifunkce. Digitální ovládaná klimatizace, všechno jednoduchý, tak to má být, držák na nápoje, klasický 5W a máte dokonce loketní opěrky. Bavil jsem se o tom dešťovém senzoru, dešťový senzor a k tomu ještě tady máte obrovskou a velkou panoramu, která se táhne až dozadu. Co týče toho interiéru, tak vlastně co týče látky, tak vidíte celku čisté ty sedadla. Na to, že se teda jedná o auto, které je vyloženě takový, který by se možná hnedka zašpinil. A to je tak všechno. Myslím, že z toho interiéru asi nemá cenu tady se nad tím nějak rozplývat. Starý auto, ale stále ještě dobrý. Když se podíváte na všechny ty ovladače, na všechny ty věci, které vám ukážu v detailu, tak jako některak zásadní poškození zase oproti, no nebavím se o té hlavici, tak to držíte každý den v ruce, ale jako nějaký zásadní poškození, který bych tady prostě cítil a viděl a konkurenci klidně se slavným Volkswagenem, tady prostě po těch 20 letech nevidím, jo. Pár detailů, jasně, ale je to prostě 20 let starý.